Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Fendou. Čus. Dneska tady budeme utíkat od babičky, teda respektive nevím, či to je babička, ale je dost seschlá jak švestka, ale to nevědí. Je to hrozný, jak kdyby to dělal prvňák, to je strašný. Ježba, a to mají kočky? To mají asi kočky, který nemají Šiši. Oči. Nemají. Co tady. To je? Je to divný, hned na začátku tady máme divný koberec, ale máme tady napsat kód, což kód je jednoduchý 2323, která je těžký. Jo. A jo, to je hrozně těžký kód, no. A navíc je to otevřený. Já tak dobrý, že nemusím jíst dělat dobrý. Trošku se bojím, jestli za první je tady lava, trošku se bojím, aby fungovaly checkpointy nebo takhle, jo, protože je to taková popinérní hra, bych řekla, že nevíte, jako jestli, co od toho máte čekat a v jakém stavu je. Já se hlavně bojím toho, aby vůbec to tady mělo třeba, nevím, že to bylo nějak, aby to bylo nějak trošku jako delší, víš, jakože, počkej, kde se spavneš? Na začátku. Ne, dobrý, fakt fungují checkpointy, já se divím, to se, bez legace se fakt divím. Fakt to vypadá, jak kdyby to obíčko tenkrát dělal, já nevím, pětiletý dítě, nebo něco takový. Takže my? Ano, přesně tak, takže jako kdybychom to dělali my, ano, to je spíš lepší přirovnání možná. Ježišmarja, proč je to tak dlouhý? Ale jo, vyprostřed máš checkpoint aspoň. Jo, pravda, už jsem tam. Dobrý, myslím si, že když člověk jde takhle pomalu, tak to dej. Nech musí se nechat, že jsou tady strašně hezký. Dobře, jsou tady divný, než lustry, jak se říká lampičkám, které jsou na stěně, nemám páru. Ale tady to tak trochu jako nesedí. Já bych řekl, že to je lustr taky nějaký, nebo já nevím. Ale nevím, ale trošku... Kurňa! Proč je to tam tak tlustý? Já nevím, je to extrémně tlustý a ty se přes to nemůžeš vůbec přeskočit, to je strašný. A nebo my nemůžeme tak dostatečně daleko skákat. Teď se toho třeba nedotk. Tohle bude asi na další dobu, protože to je v celku těžké. A nebo jestli ti to nepůjde lépe přeskočit třeba nahoře, jo? To je jako druhá možnost. Hele, možná i jo, hele. Bez legace, cože, to je trošku divný, ne? Dobrý, jde to líp, to je pravda, jde to přeskákat, takže taky už půjdu nahoru znovu ještě jednou a přeskáčeme si to teda nahoře. Já právě koukám teďko, víš, ono dole je to totiž zvětšený. Jo. Jo, vo malinko, ale je to zvětšený, úplně totálně, jak by, kdyby to bylo dělaný na schval. Třeba se tady jako má být jako člověk, někdo se ztratil, nějaký dítě a jo, aha. Víme, kde asi skončilo. Jo, asi jsme ho našli. Asi jsme ho našli, ano. Občas se takovéto případy i nacházejí, pokud o tom nevíte, tak to ani nezjišťujte, ale občas se to stane. Dobře, už jsem se teďko bál toho, že makina nevyskočí tam vůbec, že tam nevyskočím taky, ale dobrý, mi se to podařilo. Jo, já jsem byla jenom prostě jeli to a neskočila jsem dostatečně brzy, takhle, dostatečně flaka, brzy. Flaka ses do hlavy. No, ne tak úplně, spíš jako o ramena. Nebo něco takového, prostě jak to bylo takhle trošku vystrčený. Jo, chápu. Jinak koukám, že někdo tady chce napodobnit evidentně dveře, protože všimni si tamhle to očíčko. To je trošku asi divný, nemá, ne? Asi nemá žádný, jak to říct, význam? Nemá to určitě žádný význam, no. Když má co tohle, to je to žlutý. Počkej, jo, to nevím, ale tady mám jít asi tady nahoře, jo, dobrý. Kdyby tam bylo tekuté zlato. O, já si spíš myslím, že to bude jiná tekutina. Dobře, dobře, můžeme jít tudy, teď okay, já koukám, kudy půjdem dál. Tudy můžem, dobře. Dobře, že to je tak skvělý, jak ty to umíš tak rychle, já než potočím tu kameru, tak... Ne. Já prostě jenom jdu a udělám to, já nevím, co ti na tom tak trvá, to je hrozný. Já nevím, prostě já musím otočit tu kameru a takhle chápu se s tím. Myslím si, že šachovnice nesmí nikdy chybět, to je snad úplně všude. Ale jako chápu, ono to je jako fakt hodně oblíbený to skákání. Jinak teda, jak tak na to koukám, tak teda evidentně tohoto obíčku je fakt dělaný z free modelu, takže to jako pěkně, no. Taky to, když už nevíš, jak udělat nějaký další escape, udělej to ze free modelu a nějak to něco z toho vyplyne, no. Ale i když člověk něco dělá z free modelu, tak i tak se to dá udělat tak, aby to bylo hezký. To je pravda, to je nedůsledně pravda. Třeba takže... Iris, já myslím, že Iris dělá taky z free modelu, ne, nebo ne? Já nevím. Ale i kdyby dělala, tak furt to vždycky vypadá úplně nádherně. Ono jako obecně spíš asi jako záleží, jestli se s tím umíš vyhrát, nebo že prostě dáš jednoduchý věci. Já jsem teda v tom nikdy nedělala, takže nevím, jak to vypadá, ale červená jako, to není. Je to docela obtížný, když se ti řeknu, protože já jsem třeba v tom dělal občas miniatury a to je to trošku jako boser, no. Obtížný, chápu. Je to modrý,
Červená to není pak znova. Dobře, ještě mám tam toho je docela dost, tak půjdu modrou? Ne, modrá to taky není. Ok, takže je to modrá. Zkusím žlutou. Je to žlutá. Dobře. Tak to není červená. Zkouším vždycky jako první červenou. Já nevím, tak si to teď říkám. Půjdu do zelený schválně. Zelená to taky není. Dobře, takže to bude modrá. Netypuju, že to bude stejná barva dvakrát za sebou. Ano, je to modrá. A pak je, není to červená. Ani jednou nebyla červená. Co furt s tou červenou máš, to je hrozný. Tak já bych typoval, jakože tam bude to poslední třeba červená. Ani ta zelená to není. Takže žlutá. Žlutá, žlutá, žlutá. Ne, je to modrá. To si děláš srandu. Je to modrá. Tak já jdu do modrý, no, tak dobře, mám to. Modrá, žlutá. Mám to rychle jak maky, dobrý. Co? To je... to je dobře. To je pravda. To... Ale je to pravda, to je dobře, máme tady labirint, tak proč už nejdeš? Já čekám na tebe, abychom šli spolu, ne? No, už jdu. Ježišmarja, tady to je teda docela velký chaos, teda jak to tak vypadá. Já ti věřím, že najdeš správnou cestu, anebo taky ne. Taky ne, taky jsem si šel do kolečka. Dobrý, tak se rozdělíme. Jo, jako možná? Já, ne, já fakt nevím, počkej, možná tady tudy? Ha! Jo. Mám to první. Mám to první, byla jak jsem to první. Jak to, já jsem před tebou? Ne, já jsem před tebou. Proč já teda zasvítím, že já jsem před tebou? Máš důkaz? Nemáš. Já to mám na videu. Já ti to klidně vyfotím. Jo. Šmace tohleto. Ne! Vážně jsem... Neumíš skákat. Neumíš skákat. Napadl přímo tímhletím? Co to je sakra? Nevím, ale máme tady teďka takovou cestu zase s lávou. Můžete si představit, že by ta láva držela takovýhle tvar, a teda ne. A není to reálné, bych řekla. Pendo, kde jsi? Ještě jsi zase umřel? Já jsem umřel, no prostě to bylo daleko. Aha, teď jsem se to ani nedotkl a umřel jsem. Mhm. A umřel jsi? Dobře, tak já jdu dál. Cože, jak jako, že jdeš dál? Jak si to jako představuješ? No víš, jako ono to je v celku jednoduchý, tak jdu dál právě. Víš, jako dokud můžu. Není to jednoduchý. Je to jednoduchý. Není. Je to těžký jak sviň? Dobře, já mám to dál, máme tady pak lízátka. Uj. Dokonce tady máme něco jako Lego, řekněme. Teda jakože vypadá to jako Lego, chápeme se. Aha, okej. Okay. Tady jsou taky ostrůvky zelený a je to jako... ne že tvarem, ale strukturou jako Lego. Už tě doháním. Jo, tak to je dobře. To je dobře, já jdu teďka tady po těch čtverečkách, teda krychličkách, takhle jednoduše. This is no lava. Jo, to i říká každej. Nejdu. Je radši i tak. Můžeme, myslím si, že bychom stejně chcípli. A máme tady teďka takovou zajímavou prolejzačku, budem tomu tak říkat. A možná by se to tady dalo chce ta přeskočit. Jo. A tady už nemusíte ani pokračovat dál. Oh, tak tohle bude asi trošku na další, bude to těžší. A tady týpek jako jdeš, nejdeš, dobře, tak jdu já. Prej asi ne, no. Je to dost blízko. Dost blízko. Tady si myslím, že se trošku sakneme. Až tak? Rozhodně. Čau, už jsem tady. To, dobrý, na první pokus. Dobrý, tak mám na to udělat na první pokus. Vážně. Tam checkpoint není, takže asi budeme se dělat znovu. Super. Já už tak, jo dobrý, tak je to poslední skok, tak už nepůjdu pomalu, ne? Měla jsem jít pomalu. Měla jsi jít pomalu, přesně tak. Dobrý, mám to. Vendo, tady už se mělo jako být tak v polovině cesty, abych ne, to máš se dělat ty, teď to nechám na tobě, že jo? Rozhodně ne, já si počkám, než no, najdeš správnou odpověď. No tak dobře, no, co odpověď. Mám s tím udělat, prostě makina vůbec totálně neví. Dobře, takže modrá. Ano. Okej, okay, červená, dobrý. A teď ano. To bylo něco ve prostřed. Ne, počkej, tak tady, ne, tak okej, okay, tak je to teda tady. A mám to. Skvělý, to na tohle mám ráda, když to někdo udělá za mě. Mám tady asi... Konec! To bylo tohlejší, okej. Okay. A, výřivka. Ta už dlouho nebyla, že? To je pravda. Tím pádem jsme neutíkali moc jako od babičky, protože vlastně ani tady, všimli si, jak je tady díra, tohle má být asi střecha, ale tam je díra. Nebudem to rozebírat, ale
mohlo to být lepší. Musíme najít něco lepšího, Vendo, musíme něco lepšího najít, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to taky, no, divný, ale nevadí. Příště to bude snad lepší, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.